kopujte národní listy, stříbrný má sifla, kopujte národní listy, rozvrat socialistické strany, Beneš podveden, prezident o tom věděl, národní listy, sifl v politice, národní listy, doktor Trip vystavil falešné lékařské osvědčení, národní listy, kopujte národní listy. V hospodách se o politice mluvilo vždycky. Politici nás přesvědčují, že jsou to oni, kteří to s náma myslí nejlépe ze všech a my jim věříme nebo ne. A taky jsme schopni se proto do krve pohádat, dokonce si i nafackovat, zvláště když přijde řeč na nějaký ten průšvih. To platí dnes stejně jako za časů starého Rakouska. A tak to bylo i v dobách první Československé republiky. Dobrej. Jako vždycky. Co to tam ten člověk vyřvává? No, moudrý z toho nejsem, ale vypadá to, že poslanec Jiří Stříbrný má syfilis. Povídejte, tomu tak ještě scházelo. No, zdá se mi, že onemocněl nějak moc narychlo. A že se to asi někomu náramně hodilo. To je možné. Tak. Psal se rok 1926 a předseda strany českých socialistů Václav Klofáč měl kamaráda v nesnázích a nepřítele ve straně, kterého se potřeboval zbavit. Když se Václavu Klofáčovi nešťastný přítel svěřoval o trápeních, která mu způsobuje nevěrná manželka, poslouchal velmi pozorně. Kamarád se právě rozváděl a důkaz manželčiny nevěry byl více než jasný. Žena totiž onemocněla syfilitidou. Ale co čert nechtěl, milencem paničky byl právě Klofáčův nepřítel číslo jedna, poslanec a exministr Jiří Stříbrný. Má-li Stříbrného milenka syfilis, musí jej mít také Stříbrný, domýšlel se Klofáč. Paříž byla v těch časech oblíbeným místem, kam mířila noha nejednoho československého návštěvníka. Důvodů, proč tam jet, byla celá řada. Za rekreací, po vyražením, na politické jednání či za obchodem. Nic výjimečného. Ale když se na jaře roku 1926 rozneslo, že do města nad Seinou míří také Jiří Stříbrný a navíc, jak sám prohlásil, na zdravotní dovolenou, Klofáč zbystřil jako ohař. Klofáč se Stříbrným bývali kdysi na stejné lodi. Kamarádi v odboji a podobně smýšlející politici. Bohužel byli si podobní i ambicemi. A pak to jeden ve straně vzal doleva a druhý doprava a najednou byli na jednom smetišti dva hodně schopní a hodně bojovní kohouti. Historie a naštvaní lidé vědí, že smrtící úder pomluvy chce vhodné načasování. Ideální strategie je zasadit rozhodný úder v nepřítomnosti oběti, aby se slova stačila rozlít co nejdál. Takže Stříbrný je v Paříži. Nastala ta pravá chvíle. A tak Klofáč přistoupil ke svému smělému plánu. Když přijížděl do Brna, možná, že sám sebe ještě přesvědčoval, že jedná ve vyšším zájmu a že jistě by i prezident Masaryk jeho počínání požehnal. Vždyť jde přece o blaho vlasti, no ne? Zda si v tu chvíli připadal jako ničem, anebo ne, ponechme fantazii. V každém případě věděl, že než informaci o zdravotním stavu Jiřího Stříbrného pustí do oběhu, potřebuje k ní nějaký důstojný dobropis. Brněnský profesor Antonín Tríp, přednosta kliniky dermatovenerologie, to je velká kapacita ve svém oboru. Jeho slovo bude mít skutečnou váhu. Ale co Tríbovi napovídal a jak se mu profesora podařilo přesvědčit, je trochu záhada. To, co po něm Klofáč chtěl, bylo hodně neobvyklé a proti jeho požadavku nepochybně stály také zásady lékařské etiky. Ale ať se tenkrát v brněnské ordinaci odehrálo cokoliv,
Václav Klofáč určitě odcházel nadmíru spokojený. Tak co? Má ho nebo ne? Z toho, co tady píší, bych řekl, že má. Ale když se pak kouknu na to, kdo to píše a kde to píše, tak by jeden řekl, že to nějak smrdí. Tak on by ho jako mít mohl, že jo? Protože žádný svatoušek to teda není, jo? To, že krát uhlí s bráchou, to víte, ne? I když se teda z toho vysekal. Všichni kradou. No to víš, jo? I kdyby. Tak z uhlí ještě nikdo nikdy syfilis nedostal. Stříbrný proslul jako vášnivý bon vivant i jako člověk, jenž se třeba nerozpakuje zneužívat služební automobil k soukromým jízdám a nezalekne se ani odvážnějších kšeftů. Jako tenkrát, kdy coby ministr železnic připravil státní kasu o miliony při dodávkách uhlí. A tak se zdálo, že ten syfilis je možná tak trochu zasloužený boží trest. Tak co? Měl ho nebo ne? No neměl. On si ho vykoledoval od svých stranických konkurentů a politických odpůrců. Aha. Takže to byl takový politický syfilis. Jiří Stříbrný už byl v té době významná postava a jen těsně mu unikla sláva při vyhlášení Československa v roce 1918. Jakože bychom se dneska měli učit, Jiří Stříbrný vyhlásil a nikoliv bylo vyhlášeno. Přesně tak. A s tím se s chlapskou věšitností špatně žije. Protože Jiří Stříbrný byl významným politikem už za dob monarchie, byl poslancem v Říšské radě a čelným představitelem národních socialistů. Za první války byl povolán do armády. Monarchii držen co nejdál od Prahy a několikrát i vězněn. Získal tím ale zároveň aureolu mučedníka. Když byl 30. května 1917 znovu svolán vídeňský parlament, vystoupil tehdy s projevem, ve kterém popsal zážitky ze zajateckého tábora. Byla to slavná emotivní řeč, při níž někteří poslanci omdlévali. Lid miluje padlé hrdiny. Přesně tak. Stříbrný se stal spolu se Švehlou, Rašínem, Soukupem a Šrobárem jedním z významných členů Národního výboru, kterým se později říkalo muži 28. října. Tahle pětice se podílela na vyhlášení samostatné republiky. Na celé téhle historické pravdě je asi nejdůležitější slovo podíleli, nebo ne? Určitě. Podíleli nebo možná ještě lépe spolu podíleli, protože těch legendárních pět mužů 28. října z Národního výboru československého mělo úplně jinou představu o tom, jak vyhlásí samostatný stát, ale nakonec to podle jejich scénáře neproběhlo a vyhlášení republiky v pražských ulicích bylo živelné a samovolné doslova. Do redakce Národní politiky totiž zaslala vídeňská tisková kancelář den předtím zprávu o takzvané Andrášiho nótě. Byla to odpověď ministra zahraničí Rakousko-Uherska hraběte Ďuly Andrášiho na 14 bodů prezidenta Spojených států Wilsona, v nichž byly vyjádřeny podmínky nutné k uzavření míru, včetně sebeurčení jednotlivých národů Rakousko-Uherska. Zprávu pak převzali i další deníky. Lidé na ulicích si ji však vyložili po svém jako definitivní kapitulaci Rakouska a začali slavit. Zástupce Národního výboru a především Jiřího Stříbrného to zaskočilo. Připravovali tuhle zprávu národu na poledne. Stříbrný nejdřív v panice navrhl, aby do ulic vyslali kapely. Pak ale chlapi vyjeli mezi jásající lid osobně. Mezitím se z nadšených hloučků v ulicích staly bouřící davy. Mnozí účtovali s monarchií, k zemi šly nápisy z veřejných budov a symboly mocnářství byly hanobeny. Také cedule z policejního ředitelství se stala cennou trofejí. Byla to skutečná národní revoluce, kterou vůdci národa tak trochu zaspali. Pět minut slávy a nesmrtelný zápis do učebnic mu vzali. Úplně to vidím. Chystám se vyhlásit samostatnou republiku a on už to každej ví.
Od zvěčnění mého jména mě bude jednou provždy dělit pár hodin, to je... Ach jo. Po 12. hodině dojeli předáci Národního výboru sem, do středu Václavského náměstí, na křižovatku mezi Jindřišskou a Vodičkovou ulicí a tam zastavili. Jejich automobil okamžitě obklopili jásající lidé, proto si Jiří Stříbrný stoupl na sedadlo, zjednal si ticho a jménem Národního výboru vyhlásil vznik samostatného československého státu. No, aspoň si to řekl. I když takhle si to zřejmě nepředstavoval. Takže ta uražená ješitnost mu zůstala. A byla to ješitnost, která také skalila Stříbrného vztah k prezidentu Masarykovi. Rozkmotřili se v dětinském sporu, kdo má větší zásluhy za vznik samostatného státu, Masaryk s Benešem, anebo patří Vavříny domácím politikům, a tedy i Stříbrnému. Vztah Masaryka a Stříbrného na dobro ochladl. Jiří Stříbrný tím, že byl součástí takzvané politické pětky, tak byl jedním z nejmocnějších mužů republiky. I když paradoxně nebyl předsedou žádné politické strany. Takže kolikrát i prosil prezidenta Masaryka, aby na jednání pětky třeba jenom na 15 minut přizval předsedu národních socialistů Klofáče. A právě tam začala nevraživost mezi Stříbrným a Klofáčem, která potom později přerostla do roviny politických i osobních bojů. Přestože se Jiří Stříbrný nikdy nestal lídrem národních socialistů, byl nespochybnitelně výraznou postavou. Byl všeobecně považován za jednoho z klíčových politiků své doby, kteří zásadně určovali charakter prvních let samostatné republiky. Poslanecký mandát byl pro něj jako cosi samozřejmého, ale k ukojení ambicí mu posloužily zejména důležité vládní posty. Mně přijde ten Stříbrný jako schopný chlap teda. Tak schopný bez pochyby byl. V listopadu 1918, když vznikla první československá vláda Karla Kramáře, tak všech pět mužů 28. října v ní získalo ministerské posty a Jiří Stříbrný se stal ministrem pošt a telegrafu. Jak to bylo s tím jeho ministrováním železnicím a tou uhelnou aférou? Tak tím, že byl číslem 2 u národních socialistů, tak měl ministerské posty i v dalších vládách. V Tusarově vládě nastoupil právě na post ministerstva železnic a potom stejnou pozici zastával i ve vládě Antonína Švehly, kdy v pozici ministra vystřídal Václava Klofáče. A právě v téhle době obchodoval s vagóny s uhlím záměrně tak, aby z toho pro sebe a svého bratra vytěžil peníze. V době stávky železničářů kupoval totiž Jiří Stříbrný jako ministr železnic uhlí pro státní dráhy od svého bratra Františka. A toto uhlí, dolované v Mutějovicích, bylo prodáváno za cenu, jako by bylo dovezeno z Anglie. Slyšel jsem, že se o provizi dělili bratři s Národně socialistickou stranou. Tak Jiří Stříbrný se hájil tím, že se dělili i s ostatními stranami. A to dokonce s vědomím prezidenta Masaryka, že mělo jít až o nějakých 20 milionů korun. Já nevím teda, proč tomu Stříbrnýmu jako pořád nadávají. Protože on je to dobrý člověk. Já znám jednoho docela chudého člověka, kterému pomohl k významnému postavení teda. Prosím vás, a komu? Sobě, ne? No a to je jeden z mnoha vtipů, které se tehdy o něm vyprávěly. Být ministrem je řehole, říkával prý Stříbrný. Jako řeholník si rozhodně nemohl připadat a jako asketa už vůbec ne. V době působení na ministerstvu železnic mu do peněženky putoval nejen ministerský plat až do července 1925. Tehdy korupční jednání korunované aférou s Mutějovickým uhlím vedlo k jeho rezignaci. Když se později začala celá událost vyšetřovat, odešel Jiří Stříbrný od soudu čistý jako lilie. Jak typické. Uhelná aféra ale nebyla zdaleka jediným průšvihem spojeným se jménem Jiřího Stříbrného. Dnes bychom řekli, že jeho mediální obraz byl dost špatný. Karbaník, marnotratník a prostopášník proslulý zálibou v krásných paních. Dobře, z uhlí a peněz vážně syfilis dostat nemohl.
Takže vy přece jen krásné paní? To ne, to byla politika. V 20. letech totiž mezi národními socialisty docházelo k velkým vnitrostranickým bojům. Hádali se zejména o to, kdo měl větší zásluhy na vzniku Československa. A Jiří Stříbrný jako zdatný rétor, tak byl všude a hlavně hodně hlasitě slyšet. Všichni se tenkrát rozhádali. I Masaryk měl Stříbrného kdysi moc rád. A Klofáč býval ještě za starého Rakouska Stříbrného velký kamarád na život a na smrt. Ale Stříbrný nedal pokoj a všude trochu vyváděl a táhl stranu víc doprava. A když pak do strany vstoupil Beneš, notně posílil levý směr Klofáčův a Stříbrnému tak navíc přibyl i další protivník. Takže obyčejná malost velikánů, zásluhy a posty pod rouškou velkých ideálů. Nic nového pod sluncem. No a dál už to známe. V době, kdy Jiří Stříbrný odjel na zdravotní dovolenou do Paříže, zmobilizoval Václav Klofáč své stranické přívržence. Na zdraví. Na zdraví. Když Václav Klofáč na jaře roku 1926 navštívil slovutného brněnského venerologa Antonína Trýba, dosáhl toho, co potřeboval. Nevíme sice přesně, jak to dokázal, ale zdá se, že svou roli sehrálo, že Klofáč zřejmě vystupoval také jménem prezidenta Masaryka. To bylo pro bývalého legionářského doktora Trýba to nejlepší doporučení. Nutno dodat, že Masaryk s největší pravděpodobností neměl o Klofáčově misi ani tušení. Ale Klofáč teď mohl mávat lékařským osvědčením a dávat k lepšímu, že Stříbrného počínání je důsledek progresivní paralýzy, jejímž původcem měla být pohlavní choroba. Odvolával se přitom na brněnského Antonína Trýba, co na tom, že ten Stříbrného nikdy nevyšetřoval. A tak se stal doktor Trýb vlastně druhou obětí Klofáčovy pletichy. Když se Stříbrný vrátil zpět do sněmovny, dozvěděl se, co se o něm roznáší a zuřil. Klofáč! Největší holkař pod sluncem, pro něhož se utopilo několik žen a který řadu jiných zničil, chce mne mentorovat. Klofáč? Jak jsem zjistil, šel za Trýbem jménem Masarykovým a Benešovým, že prý ti si toho přeji. Tak to prý tenkrát reagoval rozezlený Stříbrný. Stříbrného sympatizanti se následně vydali za doktorem Trýbem a dožadovali se vysvětlení. Ten doznal, že Stříbrného nikdy neviděl. Stříbrný podezíral také Edvarda Beneše, že je do celé akce zapleten. Vztah k ministrovi zahraničí a novopečenému stranickému kolegovi již dříve přerostl v otevřené nepřátelství. A podezření padlo i na Masaryka. Prezident se však ohradil, že o ničem nevěděl a že rozhodně nepověřil Klofáče, aby s profesorem Trýbem jednal jeho jménem. V první řadě, píše Stříbrný, vyhledal jsem odborného lékaře chorob vnitřních a nervových doktora Jaroslava Horáka na Královských Vinohradech se žádostí, aby mne důkladně prohlédl, zvláště pokud jde o možnost syfilidy a progresivní paralýzy. Lékařská prohlídka dělá se za přítomnosti dvou svědků a vysvědčení z ní vydané je napsáno na čtyřech stranách. A z tohoto vyšetření vyplývá, že Jiří Stříbrný syfilis nemá a nikdy neměl. Tak jak to bývá? Pomluva si žila svým vlastním životem, aféra zasáhla celou politickou scénu a navždy ovlivnila vztah tří významných mužů republiky. Jiří Stříbrný věřil, že o celé aféře věděl a podporovali prezident Masaryk a Klofáče zase podporoval Edvard Beneš. Čímž byl navždy ovlivněn vztah Jiřího Stříbrného k budoucímu prezidentovi? Nemohl by ho někdo venku vypnout. Kde se teda vzal ten syfilis? Vysvětlení je prosté.
Klofáč netušil, že jeho kamarád, manžel nevěrnice, nemá totiž povědomí, že jeho čiperná ženuška neměla milence jen jednoho, ale že pány střídala. Syfilitidou se ve skutečnosti nenakazila od Stříbrného, ale od jakéhosi mladého oficíra. A Klofáče v jeho bojovné náladě ani nenapadlo si informaci jakkoliv ověřit. Takové malicherné, odporné půtky na pozadí velkých dějných událostí. Kušoj! Jiří Stříbrný byl mužem pera a bravurně formovat bojovné věty v úderné šiky skutečně uměl. A tak během krátké doby sepsal a vydal brožuru, ve které vylíčil, jak to s tou jeho domnělou syfilitidou vlastně bylo. Reakce ale byla nečekaná. Předsednictvo strany tento čin poslance Stříbrného prohlašuje za nepřátelský nejen proti osobě senátora Klofáče, ale za nepřátelský proti straně. Jest také rozhodnuto podle povahy činu vyvodit důsledky. Je zřejmé, že příležitost, jak se Stříbrného jednou provždy zbavit, jeho spolustraníci uvítali. Když se pak zanedlouho národní socialisté z celé země sešli v Brně na svém stranickém sjezdu, dopadlo to vlastně tak, jak si mnozí přáli a očekávali. Jiří Stříbrný byl ze strany vyloučen. Václav Klofáč triumfoval. Vrcholná politická kariéra se uzavřela. Svůj další boj Jiří Stříbrný přenesl na stránky novin. Zřídil vlastní vydavatelství Tempo, které sytilo mediální trh bulvárními tituly. Ostří článků mířilo především na Klofáče, Beneše a další osobnosti. Tenkrát si nadělal spoustu nepřátel. Takže, když si to zrekapitulujeme, tak šlo o zásluhy, peníze, moc a neověřenou informaci. To mi něco připomíná. V době protektorátu je Jiří Stříbrný mimo veškeré veřejné dění a nikdo jej nemůže vinit, že by nadržoval okupantům nebo se dopouštěl kolaborace. Ale na Stříbrného se nezapomnělo. To se ukázalo zanedlouho po osvobození a hlavně po návratu prezidenta Beneše z londýnského exilu zpět do vlasti. Náš úkol, úkol vlády, úkol našeho státního zřízení a vojska tudíž bude, aby převrat ten se stal za účasti všech vrstev národa a v duchu opravdové celonárodní organizované lidové revoluce proti německým vetřelcům a všemu nacismu. Pokud se některý Čech a Slovák spojil nebo spolupracoval s našimi národními nepřáteli a vrahy, dostane se mu za to náležité odplaty. Nikdo, kdo konal svou povinnost vlasteneckou, nemá se čeho bát. Staronový prezident Edvard Beneš po porážce hitlerovské moci vydává dekret k potrestání protektorátních zrádců a kolaborantů. Podivná spravedlnost si políčí také na jeho bývalého stranického soka Stříbrného. Stříbrný je přesvědčen, že nikdo nemůže prokázat, že by kterýmkoliv svým činem nebo článkem někdy obhajoval německou vládu na území Československa. Naopak byl vždy příkladným vlastencem a vinit jej z kolaborace je naprosto nemožné. Brzy ale zjistí, jak byl bláhový. Oslavy 1. máje 1946 vyvrcholily v Praze. Příslušníci všech stran Národní fronty vyšli do pražských ulic vzdát poctu práci. Když Pražané vítají 1. máje roku 1946, je Jiří Stříbrný již několik týdnů ve vězení. Netuší, že vězení již nikdy neopustí a stráví tam zbytek svého života. ...kolem Václavského náměstí. 9 hodin ráno vchází na Václavské náměstí průvod československých národních socialistů. O rok později soud rozhodne, že Jiří Stříbrný svým počínáním umetal cestu vládě německých vetřelců a zaslouží doživotí. Ve vězení jej pak ještě jednou dostihne Klofáčova pomluva. Lékař mu násilím provede bolestivé vyšetření, aby prokázal onemocnění syfilisem. Výsledek? Stříbrný opravdu nikdy syfilis neprodělal. No, to jistě ani Václav Klofáč netušil, že ta pomluva, kterou v 26. pustí do světa, bude živá ještě po 20 letech. Jsi, Fili, za 30 haléřů. Pojď sem. Aféry. Jednomu se nechce věřit, že tenhle hnus vymyslel člověk, který se zasloužil o vznik našeho státu.
Tak naschle, pánové.